já jsem tak smrtný. Ale o domčelku ne. Cože? Mně se taky líbí, jo. To je to pěkná, totálně furt. Já vždycky přijím potkám a ona to jsou hrozný reakce, to jsou hrozné. Ale Báro je hustá, ne, si říkal. Hej, prej von. No ona je hustá, ne, je pěkně nahoře. Hej, a kučo, šmelí. Hej, skálí a ještě to. Líbí se ti hortlové. Ze třídy včera. Já bych mě radši viděl pod drnem hortlový. Pod drnem. Protože neuznává to motiku. Jo. Bom prej. Že jsem prej usměj se a já nevím. Úplná mistr. A Martinko si ti nelíbí. Martinka si nelíbí, jo. Ty vole, máme tady snad 4 Martinky. Já jsem Marťo. Ty já mám to asi všechno. A zde je Martě, a tam je Martinka. Jo. To je super. Jsi Maruško. Jsi turí. Udělej to, jak má nahoře. Udělej to, jak má nahoře. A to je jedno. Ještě mě zabila. Ještě mě zabilo. Pojď to vždycky říkal, co to říkal? Jak to říkal? Barčo, ti to vždycky říkal. Tady Barčo, já říkám, že Barčo. Domčo se mu líbí ze všech nejvíc, jo. To je nejlepší. Ale a prej, Eva, no, to je pěkné. Ale jak kdy? Asi jak se vyskyč. Hej, a já prý nejsem horší než ta Andrea s Šárkou, takže to je On jí říkal, že se jim Verča nelíbí kvůli tomu, že je malé. Romčo je velké. Asi 2 centimetrů. Jo. Skálo, koukej se na objem. A mě na první asi kouká. Jenže od nás je třídy nikdo zadek nemá. Ty ho máš třeba. Cože? Ona má, ona říká, že prý ona ho má nejlepší. Kdo to říká? David. Kdo to měl? Zajímá názor. Kdo má nejlepší zadek ze třídy zolek, povídej. Já to říkám ne, ona. Tady Veronika Trudlová. A kozičky, hustá turdo. To vedeš ty, Marčo. Co? Vedeš ty. Máš dobrou váhu. Kolik vážíš? Tak já. 55. 55. Já myslím 65. Prosím tě, mám cvičky, abys to na dobrou kondičku. Jsou to takže Kondičku? Kondičku. Kuča to by tak cítit. Ej, ona cvičí, no, to je zajímavé si co. No to je Já si rád cvičí doma, když to neví. na hrozdě. Já si cvičí doma na hrozdě. Skopovačka. Říkám já. On nepočte na boky na prdel, ale... Ona cvičíš doma. Já jo, tady cvičím. Stando, řekni ještě něco, ať se zasně. No jasně. Štípají jaká makačka na ruku, to je výborný. No to je výborný, no ti skupaj vyskočí žíly. Ale on se ještě neholí. Vůbec nikde prý. Ale to nepodporujeme, bohol se, jo. Bude to v pohodě. Ježiš, protože prostě chlupy škodí zdraví. To škodí zdraví. Ale to neší. Tak proč to nalej, proč To je v tom případě proč jak to na lidech Andrea. roste? Co? Prej, proč to na lidech roste? Tak za to nemůžeme my, ne za to, že jsme byli v obchodu. Tak to nemůžeme, že má potravu. To je parazit, no. Míro, proč to na tebe roste? Co? Proč to na tobě roste? Mobil vysere. Já už mám tady furt fotí, ty já. To si píše, proto mě to natáč, že to bude něco jiného. Hej, kde máš tu novou mikinu, tuto
ti nesluší. Mám, když chodím. Máš takový lidí. Objemy. Hej, pan Prejno. Nějaký non-stop, jaká rychlá. Hej, to je nějaká rychlá. Rychlá linka, non-stop. To nic budu. Ty pomoc! Co to na mě To je sníh v kapusu. Ne. No jo. Já tady se obočí. Ne. Jsme to bojím. Rodička jsou taky trhá. Já za to bojím. Ty si to povídal, co tě uslyšíš. Čeho se bojíš? To jde mi rušné. To je tam nový ten parafín. To je mě jste tady slyšet před. Já už si nemůžu. Dej to na Facebook. To neexistuje Facebook, nemám. To bude taky 15. Jo, mám. Ještě 14. Ne, to bude jak tohle. Hej, Stando. Jak to, že to jako Ne, hele, to se občas... s nikým nechodíš? S tebou ne. Co říká? Já říkám jako, že proč s nikým nechodíš, ne, jako proč nechodíš se mnou, jako ne, že bych o něco přicházela, jo. Nevím, no. Ještě taky třeba ne za Martinku, na to ne, ale... Jsme jako potkat, no. Tam měli chorobu třeba. Je to osudové lévsko, říkáš, Teď jo. to má... Možná dole, co ty? Kdo? Ale myslím, že to by se vtezalo, tak bych tě Jinou fígu. Ty krávo, i byl tam minulé. Musíš aspoň vonět. Ty krávo, i byl tam vole. Používáš extra. Ty vole, už to má 7 minut, už to vypnu. Třeba protože to vydala paměť. Ty bo to jsem Ven, co cítíš tam? Ježiši, asi jako ještě se chci na něco zeptat, ne, tohle je protokol, doklad, dokument. Máme to nedá na Facebooku. Jo, jasný. Budu tam dávat vole, jak to dělám. Pojď posílat, pojď posílat. Ty má video, to bude skutý. Dobrý den. Mladiství. Pardon, když já se... Video Ona musí být... To byl záběr z blízko. Prý vypadáš jako sluníčko. Yeah. Cože? Míro, Budeš na rozlučák, že vypadáš jako veverka. Nebo možná jo. Hej, máš to pesní. Jo, mám, záleží na tom. Dostala jsem sem příknout. No to už to nedělá. Ježiš, budeš takže tak. Jsou právě že s krávama z ostatních. No nejde. Hej, nejde Nejde. Kvůli tobě. Hej, já už vidím, jak to budeme mít s Ečkem, ty vole. Budeš ty i protože. Co? Ty půjdeš na náš rozlučák. Hej, to nepůjde na rozlučák. To si plácný, dělej, vole, plácný. Ty taky jdeš. Ale i musíte přemluvit vaši. Vaší, pojď. Ty vole, dáme vole, Co máš chlastat? musíte, to bude srong. Záběr na pozadí. Kučo, ty nejdeš s náma, že ne? Kuča se na nás vysere jako vždycky. Takže nebudu. Ne, pojď, už tam nebude Amel. Pojď, už nezasune do Amély. Si když mě že nezasune do análu, ale tak nevadí. Jsou sexy dušky. Jo, dušky to jsou sexy. Je to hodí na ně. Hej, jdem se přebít. Já to budu až půl Ty vole, co tam děláš, ty vole? Beru. Tak to máš. Co ajku, ještě pořád no. Tak to bylo hezký.
přestěhovat do Subitu. No, radši už mi to dej. Domču. Jsme tě soupro, tam se měli památku. Já už nějak to budeme pouštět za 4 roky, až budeme další. Budeme slučet. Budeme starý, budeme chodit o hůlkách. A já až budeme starý, budeme chodit o hůlkách. Na krymkáči budeš. Já nebudu nikdy chodit o hůlce. Dobrá, na krymkáči. Nefakt, já nikdy... Nefakt, jako já nikdy nebudu. Natáčíme Jíro, budeš chodit o hůlce. Počkej, já musím natočit ty lyže. Už budeš starý pán. Tu běžky, já sebe nevidím. Co to je? Jsem ti chtěla ukázat, co budeš mít ty. Tohle je naše parta hit. Bylo nás 9. Stando. Prosíko. Cože? Je to všechno jenom náhoda. Já nechci být žádný. Boruško, děk. Čeho, vole. Tak furt tady si na mě, ty jo. Máš na fakt krásný. Ty, Pátržku. Ty jsi zajímavý. Cože? Jsi zajímavý holc. To zajímavé, no. Počkej, my jsme celý. No, dobrý. Natačí jenom pár. No, ani No, paparazzi, no. No, jak to teda, ty vole, třeba jako... Skálo, máš kudě nějaký ksicht. Co? Uděj ksicht. Jeden. Ale my co nepůjdeme. Ty vole,